Vítám vás u Aha videa na téma Při rychlé chůzi se zadýchávám. To znamená, spoustu lidí nemá problém zas až tak jako s tím, když sedí a dýchají žil tiše, bez problému, ale má velký problém v momentě, když se vydají do nějaké aktivity, jdou do schodů, s nákupem, na nějakou horu si vyjdou, nebo z rychlý chůzi, nebo se proběhnou na kolo a tam už probíhá dýchání takto. Nebo ještě hůře takto. Věc, která řeší problematiku zadýchávání se, která je spojená s obrovskou mírou nepochopení chemických procesů vlastně v lidském organismu, protože to, že se zadýchávám, způsobí, že se přetlakuju, prostě a jednoduše mám 100% saturaci, už nemůžu prostě dostat víc toho kyslíku a přesto ho tam cpu ještě víc. Ta chemická reakce, která vlastně se tam vyvolá, je jenom přetlak. Přetlak v krvi způsobí, že náklad, ten kyslík, který je naložen na proteinu hemoglobinu, se přilepí ještě víc na ten hemoglobin. Vznikne tam takzvaná vysoká afinita, neboli přilnavost. A ten náklad v tom krevním řečišti, když putuje ten kyslík prostě tou krví jako na vláčku, tak se nedostane prostě díky tomu vysokému tlaku toho předýchávání do tkání a orgánů. Neokyslíčí je, neprokrví je a proto samozřejmě oni pořád a pořád jsou méně a méně zásobovány kyslíkem. Dochází k obrovskému paradoxu, kdy vy dýcháte více a zásobování vlastně těch orgánů a tkání je menší a menší. A to, aby se potom vlastně tělo nějak ochránilo a ty špatně zásobené, špatně okyslíčené vlastně orgány a tkáně ochránilo, tak spustí reakci kyseliny mléčné a laktátu, který vlastně ochrání ten sval, aby se v únavě vlastně jako nepřetrhl, nestalo se něco horšího, tak sníží jeho výkonnost a vy vlastně upadáte do únavy. Proto je velmi důležité si zvědomit, že cesta není příjem víc a víc kyslíku a vdýchat jak sentinel u toho, když prostě běhám. Protože kdyby to tak bylo, tak astmatici, kteří mají největší přílivový objem kyslíku ze všech lidí, dýchají nejvíc kyslíku vlastně ze všech, tak by byli nejdravější na světě. To, že nejsou, je jasný důkaz, že v kyslíku problém není. A je cesta velmi jednoduchá a to vrátit se o pár kručků zpět a začít fungovat v takzvaném redukovaném formátu dýchání, kdy místo přetlaku budu vytvářet prostor, snížím jemně vlastně saturaci a v té snížené saturaci dám prostor k navýšení, jemnému navýšení hladiny CO2, které bude fungovat jako koleje, pomyslné koleje na ten vláček, kde je ten kyslík vlastně krásně naložen a ty koleje vlastně vedou potom k daným tkáním a prokrví je daleko jednodušeji a lépe, snižuje se tlak, navíc se zvyšuje teplota, tomu procesu se říká Bohr efekt, a krásně vlastně vám začnou nejenom temperovat ruce, krásně vám začne nejenom fungovat prostě hlava, ale začne se vám naprosto kvalitativně zvyšovat vaše schopnost dýchání nosem a zásobování kyslíkem i při pohybu vašeho těla. To, jak na to, se dozvíte vlastně v souvislostech, protože je toho mnoho, v naší skupině Zdravé dýchání Buteyko a Oxygen Advantage, která vlastně obsahuje veškeré možné návody, videa a další vlastně věci spojené s touto tematikou funkčního dýchání, nejenom u astmatiků, alergiků, lidí dušných, ale také hlavně u sportovců, u lidí aktivních, u alpinistů a lidí, kteří vlastně potřebují, aby to tělo vlastně fungovalo jako dobře namazaný stroj, jako v uvozovkách švýcarské hodinky, které vlastně na těch horách potom nebo při tom výkonu spustí úplně jinou reakci, než je únava a vypuštění kyseliny mléčné. Je to prostě záměna jedné chemické reakce za druhou. Takže nezapomeňte, že funkční a zdravé dýchání je základ a tak se tak k sobě chovejte.